Když vypadám krásně, běhám lépe. No to jsem neřekla, to tam napsal ten pán, co se mnou dělal rozhovor. Aha, tak to neplatí. Ale je to pravda. Je to... A nebo taky, abych podala dobrý výkon, musí mi to slušet. No tak prostě cítím se líp, jako to určitě, a ještě za druhý, jako když se ten výkon nepovede, tak mi to aspoň sluší, že jo, tak to je dobrý. Ale to mi přijde, že máte s fotbalisty hodně společné, ne, Tomáši, jako... Že fotbalisti tak já myslím, že hodně dbají na to, aby dobře vypadali. Já jsem zrovna jako nebyl, když se hrálo někdo, já jsem měl delší vlasy samozřejmě, takže mi stačilo dát čelenka a nepotřeba jsem to nějakým způsobem utužovat, ale spoustu fotbalistů, kteří mají kratší vlasy a asi předtím, než vyběhnu na trávník, tak stráví možná nějakou tu minutku před tím zrcadlem. No. Ale můj případ to nebyl teda. Mimochodem, ty jsi měl delší vlasy, pak jsi měl období, kdy jsi neměl vůbec vlasy, nebo skoro. Šampon zabírá, no. A teď je zase máš. To je paráda, co? Je, no. Je to takový jako docela příjemný. A ještě se vrátím k tomu tématu, jo. Asi ti to dávají takzvaně sežrat fanoušci na sociálních sítích, to, že jako se snažíš i dobře vypadat u toho atletického výkonu? No, jak kdy, samozřejmě se najdou i ti, kteří to jako trošku schazujou a myslím si, že mají... Čili je lepší podle nich třeba vypadat takzvaně jako cuchta. No, trošku. To pak zase řeknou, že není hezká, že jo, to se člověk nevybere. Tak máš to těžký. No, já nevím, tak... Samozřejmě tam najdou i takový, ale jako já si z toho nic nedělám. Kdyby jo, tak tady přijdu jako cuchta, že jo. To jsem nepřišla dneska, tak dobrý. To v žádném případě. Dané, je pro tebe důležité, jak Nikola vypadá při těch svých závodech? Tak já si myslím, že ono vypadá vždycky krásně a jak na závodě, tak kdekoliv a sluší to vždycky. No, jo. Rozmysl si tu. Teď jsi trošku pod tlakem tady. To když jsi víc pod tlakem, než v kabině pro trenéra, tady to je, rozmysl si to. A... Chlapi se musí poslouchat, Hele, to je pěkný tady. Asi zlatý klusáček pro tebe, víš? Tenhle tlak je horší. Ježiš, to není pravda, já jsem hodná. Jo. Každopádně ti... Ti přejeme hodně zdaru, protože vím, že vlastně pro tebe ta uplynulá sezóna nebyla bůh ví jaká. Přišla si olympiádu, je to tak? No ano, no. Pro mě byla hrozně úspěšná ta předtím, minulý rok, kdy vlastně to byla moje nejúspěšnější sezóna v kariéře. Na konci sezóny jsem dokonce byla 13. v Evropě mezi ženami, což je jako pro nás Evropany fakt úspěch a bohužel pak to nevyšlo, no. Takže doufám, že... No už radši nic neříkám. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.